On a já zkrátka my v jednom přízemí na jedný konečný. Máme obchod a v něm všechno zbytečný. Jak se máte, paní, co vás přivádí, jak je jechání? Máme tu krásnou Bibli, porno vydání. Krtečka v kalhotách, značky Levi Strauss, tu máme jenom my. A tyhle hodinky pořád ukazujou půl sedmý. Jeli po továrnu bez nářadí a piano, co neláží ženám. Jeli po oprátku pro vašich očách, olověnou vzducholoď přenám. Věřte mi, vážení, všechno, co tu mám, jednou přijde vod. Hranatý globus a půl páru pánských vod. Lásky já nekecám, včera přišly jen 4 konzervy. Klobouk na králíky a kýbl na nervy. A tady za zády obrze sádry, bez ní se nedá žít. Vedle něj obraz, pod ním dá se slušně spít. Pak tu máme taky zlatý stránky bez čísel, bez jmen. A tady v rohu spousta knížek bez písmen. Jeli po továrnu bez nářadí a piano, co neláží ženám. Jeli po oprátku pro vašich očách,